A tak prší dál. Brzy ráno, 22. října 2006, začalo ve městě Kings Point ve státě New York pršet. Lehké mrholení, nic neobvyklého, pouze lehká nepříjemnost. Nebylo to ani tak silné, aby bylo potřeba deštníku. Lidé se věnovali svým běžným činnostem a déšť ovšem neustával. Odpoledne stále pršelo, víc než jen lehké kropení, ale ne úplně hodnotný liják. Deštníky se rozvinuly směrem vzhůru, lidé proklínali své mokré oblečení i oblohu. Život šel dál a pršelo stále dál. Když se všichni v Kings Pointu ukládali ke spánku, déšť stále dopadal, teď ovšem rychleji a ve větších kapkách, ale stále nic nepokojivého. Někteří lidé mohli déšť dokonce považovat za příjemný a všude přítomný. Žádné hromy, žádné blesky, ale jen déšť. Druhý den slunce nevycházelo, obloha byla šedivá a matná. Déšť padal ve svém stálém rytmu. Místní meteorologové se předháněli v divokých předpovědích, kdy mělo přestat pršet. Někteří říkali, že do druhého dne, jiní zase do týdne. Někteří dokonce do hodiny, ale déšť stále neustával. Nikdo si ale nevšiml, že v noci déšť zesílil. Pod deštníky se všichni v Kings Pointu věnovali svým záležitostem. Šedá tísnivá obloha nad nimi, tvrdý šedý asfalt pod nimi, lidé, kteří se mezi nimi motali. 2 dny deště samozřejmě nebyl nic, co by je mělo zneklidňovat. V tuhle roční dobu je to normální. Déšť by se nám hodil. Tráva byla docela suchá. Určitě to brzy přejde, říkali si lidé a optimisticky očekávali, co následuje. Nikdo se deště příliš nevšímal. A déšť nepřestával padat. O den později se nic nezměnilo. O týden později se také nic nezměnilo. Déšť padal dál. Nedboje předpovědí meteorologů, že by se už měl přesunout na jih. Mraky se nehýbaly, nerozptylovaly se. Kings Point byl izolován pokrývkou šedých mraků a malou osobní korunou šera. Lidé se věnovali svým životům, utrávení a roztrpčení, že déšť stále ještě neodezněl. Nad městem nic nelétalo, ani pták, ani letadlo, nic. Ale kdyby něco létalo, sledovalo by to složitý tanec deštníků, které pobíhaly sem a tam a udržovaly své pány v suchu. Déšť ještě víc zesílil. To, co začalo jako lehké mrholení, se teď změnilo v opravdový liják a nejevil žádné známky toho, že by měl přestat. Nikdo však přesně nevěděl, kdy déšť zesílil. Prostě se to stalo. Pro lidi z Kings Pointu to byla samozřejmost. Tráva roste, ptáci létají a déšť časem pomalu sílí. Přesto jim to příliš nevadilo. Mraky, ať už byly jakkoliv šedivé a depresivní, nepřinášely žádné hromy. Vítr, když přišel, byl studený a jasný. Děti se věnovaly halloweenským festivalům pod deštníky. Rodiče nevěděli důvod rušit svátky kvůli drobnému dešti. A tak deštníky se staly ve městě všude přítomné. Očekávalo se, že je bude mít každý. Déšť si tu noc vyžádal první oběť. Chlapec. Thomas Shelley. Uklouzl a spadl do místní řeky. Malý Thomas nebyl příliš zdatný plavec a navíc byl obtěžkán svým kostýmem. Utopil se o halloweenské noci, stále zabalený do svého malého stešedaného prostěradla. Jeho tělo se nikdy nenašlo. Úřady předpokládaly, že ho unesla řeka a on se objeví později. Neobjevil se. Tragédie Thomase Shelleyho otřásla městečkem. Lidé začali déšť považovat za hrozbu a za nebezpečí pro své děti. Déšť však zůstával stejně netečný jako dřív. Dál padal. Tvrdě, ale důvěrně. Následujícího dne Kings Point uzavřel školy. Nikdo nechtěl další incident jako s Thomasem. A všichni usoudili, že za daných okolností je lepší být v bezpečí, než později litovat. Děti zůstaly doma, hráli si a četli si knížky. V bezpečí před deštěm. Dospělí žili své životy v napětí, ale nic je neodradilo. Den poté se stala zvláštní věc. Zdálo se, že šedé mraky padají do města pod námi. Tedy ani ne tak padaly, jako spíš nejasně se sunuli dolů. Když se lidé probudili a odešli do práce, mraky byly na obloze, tam, kde byly předtím. Když všichni odcházeli z práce, zjistili, že město zahalila studená šedá mlha. Mlha ovíjela ledové úponky kolem všeho. Svírající prsty mlhy svíraly oči a nosy. Mrazili lidi až do morku kostí a zaslepovali jim zrak. Mlha tísnila a ovládala a odsuzovala. Během pouhých 2 hodin si mlha vyžádala 5 životů. Během pouhých 2 hodin si mlha vyžádala 5 životů.
4 při dopravních nehodách. Při nich bylo zraněno ještě více lidí, ale zůstali naživu. A jedna, která nevěděla, kam jde a skočila přímo v řece. Jmenovala se Mary Lee. Stejně jako nebohý Thomas Shelley se té noci utopila. Její tělo se stejně jako Thomasovo nikdy nenašlo. Uprostřed tohoto čerstvého pekla dál pršelo. Chladně a silně jako vždy. Kdyby lidé viděli přes mlhu, patřili by nad sebou oblohu černou jako smrt. Místo toho viděli jen nekonečnou šeť kolem sebe. První varování bylo zmeškáno, ztraceno v mlze. Druhý den ráno lidé stále chodili do svých kanceláří a život pokračoval. Navzdory tragédiím předchozí noci všichni byli opatrní a tiší. Doufali, že se podobným strašlivým osudům vyhnou. Meteorologové se snažili zmírnit rostoucí obavy obyvatel, ale veškerá naděje rychle pohasínala. Déšť nejevil žádné známky ustání. Několik lidí se pokusilo opustit město, protože se báli, co by se mohlo stát, kdyby zůstali. Báli se deště, stejně jako by se báli člověka, který zabil 6 lidí. Protože to konec konců déšť udělal. 5 aut odjelo z města k rodině, přátelům nebo komukoliv, kdo by je přijal. První z nich bylo nalezeno o hodinu později. V řece. Stejně jako Mary a Thomas. Všichni uvnitř se utopili. Jejich těla byla vytažena a trosky vybagrovány na břeh. 3 oběti, manželé Abernathovi a jejich dcera Lizzie. Druhé a třetí auto bylo nalezeno o 3 hodiny později, když se čelně srazili. Při narázu zahynuli všichni cestující. Z pekelného místa bylo vytaženo 7 znetvořených těl. Úřady byly bezradné. Proč se to jedno auto otočilo? Muselo, protože šlo o čelní srážku. Ale proč, když odjížděli z města? Mrtvoli nenabízeli žádné odpovědi. Úřady všem říkali, aby zůstali v klidu a uvnitř, dokud bouře nepřejde. Ale lidé už dávno klid dopustil. Déšť teď obsahoval úctyhodný seznam obětí. O život už přišlo 16 lidí. 4. auto se nikde nenašlo. Všichni se dovnímali, že cestující zemřeli. I když někteří bláhově doufali, že se z Kings Pointu dostali živí. Bez ohledu na to déšť neustával. Ráno po pokusu o útěk se objevilo 5. auto. Pan H.S. Allen byl nalezen uprostřed města, spící za volantem, ale zcela živý. Policie ho odvezla k výslechu a život pokračoval dál. Lidé se věnovali svým záležitostem, rychle a tiše. Vence odvažovali jen tehdy, když to bylo bezprostředně nutné. Déšť mezitím přerostl v obrovský hukot. Povodeň biblických rozměrů. Obyvatelé města se nikdy ničeho nebáli. Tak jako deště. Déšť nejevil žádné známky toho, že by měl přestat. Nad městem se rozprostírala hustá a těžká mlha. Krev Kings Pointu mrzla a umírala. Objevily se příštího dne. Nejdřív je nikdo neviděl, protože nikdo nevycházel ven, ale oni tam přesto byli. V dešti se z místa na místo potulovaly úhledné černé postavy s dlouhými spöhlými vlasy. Nikdo nevěděl, co jsou zač. Nikdo se neodvážil zeptat. Potulovali se městem a obyvatelé zůstávali uvnitř. Déšť neustával, ale jim to nevadilo. Vlastně se zdálo, že se jim ten liák líbí. Možná dokonce ten déšť způsobili oni, i když se jich nikdo neodvážil zeptat. A ty věci o tom nikdy nic neřekli. Lidé s hrůzou sledovali, jak se plíží městem sem a tam, ačkoliv vůbec nevypadaly nebezpečně. H.S. Allen se probudil uprostřed dne. Policie se mladíka vyptávala na jeho cestu, na návrat a na ně. Ale nic neřekl. A co z něj policisté snažili vymámit jakoukoliv odpověď, Allen se pousmálo ducha k uchu a zavrtěl hlavou. Policie byla bezradná, déšť neměl konce a ty věci se dál potulovaly ulicemi. A všechny známky života zmizely. K prvnímu setkání s nimi došlo 5. listopadu 2006. Policista Walter Sampson zahlédl jednoho z nich v okně stanice. V domnění, že je v nebezpečí, vyběhl ven, aby ho pustil dovnitř. To, co následovalo, byl jen křik, výstřel a zvuk, který se nepodobá ničemu, co kdy bylo na této zemi slyšet. A pak ticho. Déšť nepřestával padat. Policista se potácel zpátky na stanici. Ochromený strachem, v uších mu zvonilo. Jeden z nich zemřel. Zbytek postav nebylo potěšeno událostí, která se udála. Samson své setkání s těmi věcmi okamžitě oznámil svým nadřízeným. Nikdo mu samozřejmě zpočátku nevěřil. Bylo těžké uvěřit historkám o hubeném a vyzáblém stvoření s dlouhými, provazcovitými černými vlasy, zcela hladkým obličem, možná psací ústa, která se spíše rozvírají než otevírají. Bylo těžké tomu uvěřit, ale
Popravdě to bylo blíž, než si všichni mysleli. Vyšší místa vyslala tým, aby je prošetřil. Ale do Kings Pointu se nikdy nedostali. Naopak, když dorazili, Kings Point utrpěl kritickou poruchu existence. To, co našli, bylo jen velké jezero. Na místě, kde mělo být město, odborníci byli bezradní. Zdálo se naprosto nemožné, aby město prostě zmizelo z mapy. Ale přesto se to stalo. Zmizení Kings Pointu přežil jen jediný člověk. H.S. Allen. Byl nalezen studený a vlhký, ale zcela živý. Unášený proudem vody uprostřed jezera. Úřady vytáhli nebojeho promrzlého Allena z vody, nemocného a podchlazeného, ale stále držící se života. Trvalo měsíce, než se zotavil, ale zvládl to. Následuje úplný přepis rozhovoru mezi doktorem Edgarem Murnisem a Howardem Stevenem Allenem, který byl pořízen 17. prosince 2006. Pane Allene, mohl byste mi laskavě říct, co se stalo v noci 5. listopadu 2006? Allen nereaguje. Mumlá něco, co zní jako utopil se. Omlouvám se, ale nerozuměl jsem vám. Mohl byste to zopakovat? Utopili nás. Moment. Kdo koho utopil? Oni nás utopili. Utopili nás a teď jsme jako oni. Jenže my nikdy nebudeme jako oni, protože oni nechtějí, abychom byli oni, ale přišel smutek a pohltil svět, krev krále byla zmrzlá a mrtvá. Promiňte, nerozumím. Co pak to nechápeš? Vzali nás, utopili nás v ní, protože jsme jim ublížili. Co to je? Kdo jsou oni? Morris se zjevně snaží Allena uklidnit, ale nezdá se, že by to fungovalo. Utopili náš svět, protože jsme jim ublížili. Ublížili jsme jednomu z nich a tak se oni pomstili. Potopa spláchla hříšného syna sama, protože oni věděli, že slunce je mrtvé a králi v žilách koluje ledová krev. Tak přišli a oni. Morris v tu chvíli rozrušeného Allena přeruší. Pane Allene, prosím, víte, kde je zbytek města? S nimi, utopený, jako oni. Všechny je odvezli. Moment. Proč jste tím pánem ještě tady? Řekli mi, že mám doručit zprávu. Když jsem cestoval mobilovou smyčkou, která obklopuje bod králů, dali mi zprávu, kterou musím doručit. Jakou zprávu máte doručit? Déšť stále padá. Déšť stále padá. Déšť dál padá. Déšť nepřestává padat. Je slyšet, jak se Morris snaží uklidnit Allena, který pokračuje ve skandování dalších 15 vteřin, dokud nahrávka neskončí. Osud Kings Pointu je dodnes neznámý. Allen byl umístěn do psychiatrické léčebny u Albany, kde se mu daří docela dobře. Až na to, že když prší, za deště trpí strašnými kolapsy, ačkoliv při všech ostatních každodenních činnostech je celá při smyslech. Město Bakersfield, které leží jen několik mil jižně od ústavu, nedávno zavolalo do Cornellových meteorologických laboratoří, aby nahlásilo na obvyklý vývoj počasí. Obyvatelé jsou znepokojeni, protože před týdnem začalo lehké mrholení, které zatím neustává a ani nepostupuje dál. Meteorologové místní obyvatele ujistili, že je vše v normálu, ale oni se nemohou zbavit pocitu, že je něco hluboce špatně. A tak prší dál.